jíš tyhle sušenky? To je normální glykemická nálož. Budeš mít šílený viscerální tuk. Ale to je Marta. Celkem tlustá na to, že děláte Erix a Bosu, co? Dneska si uděláme něco zdravýho. Koupím sambal ulek, chia chia, a nebo že bych udělala něco jako Rogan Josh? Co ty na to? Aspoň, že tobě rozumím. Kdybyste rozuměli všemu tak jako svému vozu, vaše auto vám teď může říct, kde je a kde bylo, jestli do něj někdo nenarazil nebo ho nekrade, nebo jestli nemá závadu. Chytré auto. Komunikujte se svým vozem.